Takže nacházíme se v místech, kde se koná světový pohár raftingu Norsko, řeka Sjoja. Jak je patrno, přiložených záběrů prší. Tento úkaz je zazvykem běžný a bohužel postihl i nás a náš zámysl zdolat jednodušší část prozvědějí na těch záběrech na rafty. Stanovišti brány 9. Brány 9, dělá rozhodčího. Pardon, opravuj si brány 8. Brány 8, jo, jako rozhodčí. Už se blíží i Jana. Přestupuje někam dolů a tak se asi tlačí na stanoviště rozhodčích na bráně 8. Ano, už se blíží na stanoviště a zjišťuje, že na trati není žádný závodník. No a tady další rozhodčí Jarda zjistil taktéž, že je zavřeno, chtěl kafe, nemají.